Ahoj, já jsem Stejka, vítám vás u dnešního vlogu. Jsme na CineTube a Markus nás vzal na motokáry, tak se na to rovnou, víte co, pojďte se na to podívat. Příště jedu sám. Proč máš zapít stěrače? Bender po hrozně dlouhý době, po 5 letech, zkouší řídit auto. To skončí ve zdi, kámo. On řídí do píči. Ale on neví, kam má jet. A proč máš zapít stěrač zadní? Hlavně ať ví, kde je brzda. Dobrý. Jak si má zabrzdil, moje svině? A ten zadní stěrač, vole. Udělej drift nějakej, falenko. Cípl ti to máš, ale. Mohl to volat, jo? Dělej drift, počkej. Je po něm! A jsem tady druhý. On to furt jezdí na tu jedničku. Je to tady na píču, ta kára, tobe. To nechci, Ralfe. Koupíme si jiný, jo. Tak se právě zaparkovali někde. Jede ani... auto, pojďte. A jede auto, ani nevím, jak to popsat, ale je to u výjezdu a vjezdu do garáže na nějakém místě. Jo, máš tam nějaký 20 cm tady máš od toho obrubníku. Ale něco jsme nabourali. Co kluci, těšíte se? Jinak tady v autě jedeme teda s freakoutama, vepředu je Vítek Soural. Tady jsou nasraný auta, nasraný řidiči, který čekají, až mi pojedeme. A vzadu jsou holky! Ahoj! Nahypované. My tam moc nejdeme vidět, ale jsme tady. Ano. Ahoj, tobě děkuju. Funguje to? Ne? Ne. Ahoj! Tady je nějaká bažina! Právě tma. Což jste si asi všimli? Ani nic není vidět, nic ani já. Teďka právě máme pauzu na čurání a Kerry potřeba hrozně na záchod. Já jsem to málem nedoběhla. Jinak by jí praskly kolena. A prej mě osvítilo auto, všechno bylo vidět. Pan řidič se nám snažil pomoct otevřít víno. To není víno, trošku, to mi a trošku to napíjí. To napíjí asi budeme muset čekat, co? Tak já tady položím a pak ho rozděláme v autě. My už jsme jedno vypili asi 4 minuty. A jedeme, no. Jsme uprostřed lesu. Uka, můžu pozdravit? Ahoj. Vidíte to, co mám na čele a tady? Tak to je Santiu prazítko, který mi tam dal vádí. Já jsem to měla taky, ale a vy bychom taky měli jet, takže my se s váma loučíme. Ty se loučíš, já teprve vítám. To jsem dostal od jiný faninky. To je burčák. Počkej, to není burčák, vole, to by vystřelilo. A tak mě úplně překvapila tím, že donesla domácí vínko, což je úplně super. Právě jsme tady v Tesku, víte, Adame? Jo, jsme v Tesku. A už se připravil na naše ubytování, my jsme se tam byli podívat, je to bída. Na čelo, prosím. Co? Nevidej. Pre je to taková druhá ukrajinská ubytovna, tak no, možná natočíš pokračování. No to předpokládám, že si to prostě nenatočím. CineTube. Ale jmenuje se to Low Cost Hotel, takže jsem čekal, jako, že to bude celkem luxusní. Nadhera. Děkuju, Vadime. Jdeme zač. Tak už jsme na ubytovně a mám tady i pejsko. Vypadá to jako pořádný Milouš. Máme ráno, čeká nás teďka vlastně předposlední zastávka, což je Opava. A ještě předtím pojedeme na Laser Game. A Bender si tady dneska ráno udělal srandu z uklízeček, nebo si udělal srandu z uklízeček, protože tady ještě nebyli. A vzal prostě čokoládovou tyčinku. A na všechny postele udělal tohle. Vidíte to? To bude úplně libovka. Právě tady říkám, co zprovod. Mě bolelo bříško, podívejte. Tam je šťoven. Pane bože. Kam já to dám? A kam já dám tohle z toho video asi, když to můžeš takhle? Buď trošku rebel. Pane bože. Ne, to tam jde, ale no to na to děti. Já jenom doufám, že to, že nám pak nebudou nějak volat nebo psát maily, že jsme jim tady posrali prostě radle kvůli tobě. No a jdeme na Laser Game. Jsme tady s Patrikem na Laser Game, jdeme si zapařit, já doufám, že si to něco natočím, protože asi budu hodně často umírat, když tam ulítat se svítící kamerou. Já co to je? Já jsem mrtvej. Tady není vůbec nic vidět. Tak jsme se vrátili s Laser Game. Zjistíme třeba, které jsme zabili. Jo, zjistíš všechno. Já jsem splovený jak blázen. Tak co, Falenko, jaký to bylo? No to bude super, já jsem na tom byla poprvý a úplně chci ještě jednou. Já jsem úplně mokrej, ale. Že jo? Jo. Nebylo tam nic vidět, takže jsem to nemohl natáčet. Mám tam nějaký začátek, ale by se mi střílil, protože jsem musel mít prst na spoušti. Dáme tam! Jo!
Právě jsme dorazili do kina, asi 10 minut předtím, než se začnou pouštět lidi, půjdeme do backstage, pak se tady nějak rozmístíme a začneme dávat podpisy, to může trvat tak půl hodinky, potom půjdeme na pódiu, tam řekneme nějaký věcičky, co jsme si pro vás všechno připravili, budou tady nějaký vystoupení, ať už light show, nějaký taneční vystoupení, Vítek Soural tady bude zpívat a pak si pustí videa a pak bude zase podpisování. Ty se na Cinetubu poprvý? Jo, jo. Jak si tady líbí, Vítku? Je to úplně krásný, ty lidi jsou tady trošku bláznivý. Se necesito una boca de gracia, una boca de gracia pa mi patita, arriba y arriba. Jsme oranžový jak oranžáda. Díky, to si dám na hrobek. Ano. Jo. Nejvíc tip věc. Proč jsem ti stejku vzal tu kameru? Já nevím. To je já jedno. Nevím, to je jedno, už je moje. Tak jo, stejku posaď se. Vítej v této talk show. Díky, Adam. S názvem Stejková talk show. Okay. A největší figl je v tom, že ty jsi tady host a já jsem moderátor. Takže taková tradická, taková originální otázka. Jak jsi přišel ke jménu Steak? Já jsem si říkal, že se budu jmenovat po jídle. Já jsem se chtěl jmenovat Řízek. Ale... Já myslím, že holub, když si šáháš do nosu. Já si škrabám tady? Jasně. Kámo, víš, jak vypadá škrabání v nose? To jenom říká, protože já to dělám jako s speciálníma efektama, ale skrze ti se škrábal až po loket. Tady, já jsem měl ruku až tam. No, kámo, Libovka. Mám to. Kluci a dívky, teď si přešte nějaký hovna. Zavedla jsem si tampon a ustřihla šňůrku. Linda 13. Co to kurva je? Ani, nevím, co mám dělat. Zavadila jsem si tampon a ustřihla jsem si šňůrku, protože jsem myslel, že tam nepatří. Zkoušela jsem pak tampon vydat, ale strčila jsem ještě hlouby. Už na něj vůbec nedosáhnu. Navíc jsem se asi s ní potrhla paneckou bládu, co mám dělat? Je to jsou vystěšný. A co jí poradili? Milá Lindo, tam to si chytně píči. Ty jsi špakl. Do prdele. Milá Lindo, s paneckou bládou bych si na tvém místě v tuto chvíli nedělal žádné starosti. Buď tak hodná, co nejdřív se objednej na gynekologii. Tampon je potřeba vytáhnout ven. Ale chápeš to, že ona má takový problém a napíši do nějakého časáku, který vydej další za další týden. Co to máš pod nosem, vole? Zmrdu knír. Potom v bravíčku. Milá Hani, co je to zmrdu knír? Ne, počkej, Stejku, teď budu vypadat jak mama. Tak tohle byl takový sestřih ze Cinetubu. Moc jsem si to tam užil. Abych řekl pravdu, tak to byla jedna z nejlepších akcí, na který jsem kdy v životě jel. Ty lidi, kteří se rozmýšleli, jestli tam půjdou a nakonec tam nešli, tak podle mě udělali obrovskou chybu, protože to tam byla prostě bomba. Já doufám, že na jarním Cinetubu zažijeme aspoň tolik srandy, kolik na tomhle tom vánočním. Tak jo, pokud se vám tohle videjko líbilo, budu moc rád, když hodíte lajčík. Užijte si vánoční svátky, šťastný nový rok a nezůstanu upřání jenom já, tady máte ještě od dalších youtuberů. Ahoj. Šťastný Vánoce až... Ne, veselý Vánoce a šťastný nový rok. Šťastný a veselý. Veselý Vánoce a sayonara. Přeji veselý Vánoce a šťastný nový rok. Tak já bych vám taky chtěla popřát veselý Vánoce, mějte se krásně, užívejte si Silvestra a všeho a mějte se fajn, ahoj. A šťastný Vánoce. Hodně spánku, díky. Šťastný a veselý Vánoce a hezký nový rok. Tak já vám přeju krásný Vánoce, hezký nový rok, užijte si všechny svátky, dárky a odpočněte si hoďkoliv, protože od léta to zase začne a už to nebude ono a není to ono, protože není sníh, ale stejně hezký Vánoce. Já vám přeju všechno nejlepší do nového roku a veselé Vánoce. My přejeme všechno nejlepší. Ne, vlastně se říká jindy. Jo? Ne, vlastně říká se to správně. Dobře jsi to říkal. My přejeme všechno nejlepší. A krásně, počkat, víte co? Počkejte, my si to uděláme v vlastním stylu. Přejeme vám všechno nejlepší. Hodně dárečku, ještě víc. A ještě víc. A ať vám nanese Ježíšek hodně cukroví. Jo. A bach, ať vám nevypadají zuby. Jo, zuby. Šťastný nový rok!